dnešní výpravy neuplynul ani týden a já jsem zpátky. Jak můžete vidět, je začátek září a vypadá to, že začal podzim. Noc byla pořádná kosa, myslím, že to takhle sval po 10 stupňů. Co se ryb týče, už jsem tady přes 36 hodin a udělal jsem dva záběry. Bohužel to není ani zdaleka tak dobrý, jak to bylo předtím. Za prvé, než jsem dojel, tak foukal dva dny intenzivní severák, takže i když jsem si myslel, že tady v téhle oblasti, kde jsem, to na ryby vliv mít nebude, tak očividně byl opak pravdou. K tomu, když jsem to byl naposledy a když jsem to chytal ty hezký ryby, tak byl tlak nějakých 1013, 1016 a teď je 1025, takže šel hodně nahoru a rybám to zřejmě nesvědčí. Jeden z těchto faktorů, každopádně pravý místo jsem nezměnil, levý mám nový, tam furt zkoumám. A jelikož ryby vůbec nežerou, vůbec nereagujou, tak jsem si mohl dovolit jemnit, takže tam jdu poslat tohle. Je to 24 z kopek skupy 2 treska, ořezaná na takovou dambosku, mám to hodně rád, je tu montáž. Především na tovačově jsem na to pochytal dost velký ryb ze dna. Budu k tomu krmit 20 z kopek skvit, klasika. Nic jiného, nemám v plánu žádný partikl, nic takového. Nebudu krmit nijak vydatně, jelikož ty ryby nežerou, věřím, že mám dobrý místa, kam se chodí tradičně krmit, takže jestli dostanou chuť a jestli budu tady v té oblasti, tak věřím, že se mi podaří odchytat. I když to tak nevypadá, tak už bude kolem 9, ale konečně to slunko dostalo sílu na to rozehnat tu nohu. A já doufám, že začne foukat a doufám, že ale nebude foukat tak, jak teď, což znamená zase severák a mě přímo dozad. Takže tak, no, čekám na změnu počasí. Dojel za mnou Vítek i Des, takže jsme tady ve dvou. Máme tím pádem mnohem širší možnosti, co se týče prozkoumávání a zkoušení jiných oblastí. Takže já doufám, že se nám něco podaří. Budeme tady pravděpodobně asi 5 nocí. A snad to vyjede. Zatím to není tak, jak jsem si představoval, ale uvidíme, budeme bojovat. Samozřejmě přemýšlíme o stěhování, ale skutečnost je taková, že dneska je pátek a už teď je tady hodně lidí, je tu hodně lodí a myslím, že to není dobrý den na přesun a na to rozkrmovat někde nějaký další místo. Myslím, že bychom mohli vytěšit z toho, že my tu máme klid, už ty místa máme, nahodíme pruty a necháme je tam prostě do záběru. Oba dva máme ty naše místa perfektně zmapované díky té zkoušecí tyčce a prostě mám absolutní jistotu, že to leží v dobrým, takže vím, že tam klidně můžu nechat ležet 24-48 hodin, tak možná vytěžíme z toho, že všude jinde bude ruch. Vypadá to, že přece máme poslední hezký víkend. Věřím, že to hodně rybářů využije, takže držte palce a já jdu na to. Ani druhý parný den žádný záběr nepřinesl, ale předpověď počasí slibovala vítr a pokles tlaku. Takže jsme neztráceli víru a situace se třetí den začala obracet k lepšímu. Tak jsme tu už druhou noc. Zatím se vůbec nic neděje, jak vidíte, je bezvětří, neskutečný horko, protože to začalo září, tak to počasí je stále letní. Já jsem teď převezl oba pruty. Už jsem to zjemnil, chytal jsem to teď na 2,24, pěkně daleko, 3 až 5 cm háčku. Teďka jsem dal na jeden teda 2,24 na svůj pravý prut, s kamami chodili ty lepší ryby, ale dal jsem to sotva 2 cm od háčku a na druhým mám 24 hardku s 18 vaftreskou, takže to jako leží na dně. Není to klasický panáček, ale je to nějakým způsobem nadlehčený, dal jsem to taky na 2 cm háčku a uvidíme. Moc nekrmím, protože ty ryby prostě nespolupracují. Přes den jsem odjel vyměnit baterky, Vítkovi se povedly dvě krásné ryby. Tak uvidíme, konečně klesl tlak na nějaké normální hodnoty. Doteď to bralo kolem 1016 a poslední dva dny bylo 1025, takže to úplně stálo. A dnes odpoledne to kleslo na 1000.
větší a že ta rybí aktivita jenom tak neskončí, takže se těším na večer, co přijde. A budeme doufat v to nejlepší. Druhá lepší ryba téhle výpravy. Tentokrát už hodně přes 19 kilo. Přelstil jsem ho na panáčka z kopek squidu. Tahle ryba mi udělala obrovskou radost. Koukněte na něj, to je tank. Yes. Zatímco Vítek slavil úspěch, oba mé pruty mlčely i další noc a nakonec jsem se dočkal záběru až v pravé poledne následujícího dne. O to silnější zážitek to byl, když jsem konečně dojel plovák a zvedl k hladině nádherného šupináče. Mám obrovskou rybu. Nebudu kecat. Dal vlastně asi 100 metrů stream. Možná 150, konečně jsem ji dojel. Tři dny bez záběru. Málem jsem se zbláznil. Když jsem viděl, jak daleko ta petka je, a furt si bral. Jo! Yes! Neskutečný. Tak. Koukejte na to. 2,24. Skupek squid. Třetí den naší výpravy, konečně se usmálo štěstí i na mě. A po několika různých místech jsem našel jedno na hranici půl kilometru. A 2,24 mi konečně přinesly lepší rybu v podobě tohoto nádherného pálavského šupíka. Takže paráda, doufám, že se nám to konečně rozjezdí a že to začne být zábava.
Začal se zvedat tolik očekávaný vítr a s tím přibylo i záběru. Takže jsme zvýšili krmnou dávku a snažili se vytěžit z posledních dnů výpravy co nejvíce. Bohužel věci se občas nedějí tak, jak si přejeme, a můj krmák se na jednu noc stal místem srazu místní sumčí obsádky. Mám tady nádherný úlovek. Něco, co fakt nechceš na krmáku. Nesnáším je už na Moravě. Myslel jsem, že na Pálavě chodník bude mít pokoj. Teď ho zasakuju a zmasím, co jiný hrstím. Já tady nejsou od toho, abych si hrál se sluncem. Člověk pustí jednoho, oni si to řeknou. Zítra se budu mít 15. Nazdar. Čus, virus. Krásný lisec. Ale nebudu ho trápit focením. 2,24 je vidět, že je chycanej teda. A tu držku solidně rozpíchanou. Soukromý revír D5. Tak ho jdu pustit. Poslední den už začalo pravé kapří počasí a ryby spolupracovaly. Výprava se sice blížila ke konci, ale dobrá nálada mi rozhodně nechyběla. Pravděpodobně poslední ryba výpravy. Tak se jenom můžeme modlit, jak to bude vypadat. A je to kapr. To je divný. Je to pěkný šupík. Největším problémem při lovu na Pálavě jsou vásky a i ty mě ze začátku stály několik ryb. Chvíli mi trvalo, než jsem koncovou sestavu vyladil tak, abych ztrátu úlovku eliminoval. Posledních 30 metrů montáže jsem používal čirý šokový vlasec o průměru 0,70 mm a přímo nad montáž jsem dával průjezdný plovák se zarážkou 2 metry nad hladinou, aby mi z montáží nepohly vlny. Takže na 5-metrové hloubce jsem měl zarážku pro plovák 7 metrů daleko od montáže. Plovák zajistí to, že si vlasec nelehne na dno a do vázek na dně. Mezi vaší montáží a prutem na břehu a zároveň drží vlasec na hladině i po záběru, kdy se ryba vydává na útěk. Tenhle systém mi nakonec pomohl zdolat přes 70% záběrů bez nutnosti kotvičkování. Nicméně kotvička je stále nedílnou součástí mé výbavy, bez které bych na výpravu nejel. Thank you.
Nádherná ryba. Úplně zdravá. Tak ho jdem pustit. Za chvilku balím. Takže super, možná ještě něco vyjede. Čekal jsem brzký ranní záběr. V noci jsem dvě ryby ztratil ve váskách. Ale pak konečně odměna. Posledního záběru už jsem se sice nedočkal, ale o měsíc později jsem se na pálavu podíval ještě jednou. Tentokrát poprvé z lodi a i když jsme museli výpravu ukončit předčasně už druhý den kvůli silnému větru, ještě se na mě naposledy usmálo štěstí a já se ten rok s pálavou rozloučil krásnou rybou s váhou přes 18 kg. Na 2,24 do bahna, do hloubky nějakých 4,7 metru vedle takové vyvýšeniny a ráno nás zbudil padák a je z toho krásný šupík, neskutečně nažraný na zimu už s váhou přes 18 kg, krásný pálavský bojovník. Takže začátek snu, uvidíme, jestli to tak bude pokračovat. Co víme, tak to na ryby není úplně bohatý teď, ale budeme bojovat. Vyvezem pruty a uvidíme, co přijde dál. Vše super.